Ahoj Frix, zdraví vás Defy u 19. části Let's Play na hru Desem 4 u života na horách a já jsme tady. Na začátek bych chtěla moc poděkovat Kubovi a Lence za donaty, které mi přistály za kamerou. Určitě můžete posílat, i když nejsou streamy, tak preferuji, když využijete číslo účtu, který je v popisku. Když budete chtít, tak mi něco můžete poslat a já vás když tak zmíním ve videu, aby... taky, že jo, třeba v komunitě, na Freaky komunitě, a nebo i v komunitě tady na YouTube. Děkuji moc, děkuji. Takže to jsem chtěla vyřídit, jinak skončila soutěž já nevím, jak se to jmenuje teďka, co jsme soutěžili, myslím o ten interiér snů. Takže jo, jeden z vás už asi teďka za chvíli obdrží kód, jenom co mi pošle a nějaké ty důkazy, že opravdu udělal to, co měl udělat. What are you doing here? A my jdeme hrát. V minulý části se toho teda jako prakticky nic moc nedělo. Já se jenom podívám, co ty potřebuješ do té práce. No, já budu něco málo načítnout, ať se trošku hneme. Máme. Ještě se teda dodělá charisma na trojku, což si myslím, že by mohlo být dobře proveditelné. Tak jo, v této části půjdeme určitě na sníh. Snowboardovat, něco smrdí. Záchůdek. Babička to teda půjde dát do inventáře. Oh, what the hell. Budu mluvit s rostlinou. Já se tak strašně ráda povídám s rostlinou. Se svojí babičkou. Já nevím, co on tady, ten táta, dělá. Já budu muset přemýšlet, co teda děláme tady v této části. Asi by mohl už... Co ty děláš? Co ty seš? Co ty seš? Supervisor. Dobrý, takže on tam bude teda už jako pomalu střádat nějaký ty dokumenty. Ren má pořádný hlad. Rychleji dejte najíst, nebo vám ji vezmou. Cool. Nás taky asi pokadí do plíny. Ren by mohla už taky někdy vyrůst. Ne, ona ještě piditá. Tak, teď se postaráme ještě o tebe. Ty naše jedničkářko. Vzít si zbytky. Dělat se na televizi. Tak, babička si popovídá s květinou. A myslím si, že by mohla... What the hell is that? Starat se o zahradu. Nic nepotřebují. No jo, ono už je zima. Pojď spát. What? Kohaku. Co děláš? On je zaseklej? No videa, králiček ledničky si překoupit! Ne, on si někdo přeje něco koupit na plopsy. Ty vado, já jsem napnutá. Já budu ječet, když tak RIP uši. Ne! Oh my god. Lidi, my budeme mega bohatý. Jestli to zase nějak jako loglo? I hate it. No, nevím, co s tím mám, prostě se mi to seká, má, no tak jo, poslat na plopsy, 7000 lidí. Asi budu muset resetovat hru. Big ass, ani tohle nefunguje, ani tohle. I think it's worst. No, 7000, jdu restartovat hru. No, abych řekla pravdu, tak furt mi to nějak zlobí. Nicméně, co jsem chtěla říct ohledně těch donatů, je fakt, že já prostě konc nedělám streamy a většinou jste mi donaty posílali skrz ty streamy. Já když se mám vybrat mezi tím natočit nějaký LPčko nebo quick play, whatever, tak si vyberu radši tohle, ať nám postupuje příběh a streamy teď konc prostě na ty, jako nějak nezbývá čas, takže z tohoto důvodu jsem to řekla. Jinak, jak jsem to resetovala, tak jsem tady slyšela souseda jak heka, takže mi to poněkud blbě. Dobře. Nevím, proč jsem to řekla, ale prostě já jsem musela. Hele, Leonardo.
A jo, a pak se budu muset projít. Pak si budu muset projít mody, než vyjde život na vesnici, protože jmenuje se na venkově, já tomu říkám na vesnici. Tak musím si to projít, protože tam mám spoustu z downloadů, který asi jako nebudu vyloženě potřebovat. Ale co ty, kdyby si počkala? You why no. Vyhodit, vyhoď to. Tak. Tak, teď manča taky jako není zrovna jako v OK. Na oko. Babí, by se lehnu, babičku. Šup. No a já jsem chtěla, aby si oni dvě trošku jako pohráli. No běž, ona se pokakala, že jo? Ty nemůžeš asi vyměnit plínu, veď. Očistit batole vysavačem. A jaký obejmy, i když je pokaděná. Už se nedívej na televizi. A pak pojď spát. Co tam dělá ten vysavač venku? What? Na oko? Tak to je super, no. Získala výstřelek. Nevím, jestli se to dá nějak vypnout, protože jako výstřelek celebrity. Hele, holky, rychle se dobavte, protože já musím malou vykoupat. Můžeš se prosím tě nějak jako převlíknout, tohle je jako příšerné. Tak pojď, vykoupáme tě. No, dáme na ní se ksichtit, zkontrolovat množství prachu. Vykoupat. Máme 8206. It's unbelievable. Můžeš jí vykoupat. Oh my gosh, why is not working? Hate it. Tak, ty už jsi v pohodičce. Relativně. Oh, what is this? Zapneš vysávací program a půjdeš procvičovat řečnění. A tak ty vykoupeš malou. Tak a malá. Malá je jako v OK dost. Ježiši, nepiš ty louže. No, už nepije, hele, z kaluží. Pojď si tady ty životlát obejmout. Hladit. Mamča půjde udělat něco dobrého k jídlu, trošku to tady poklidí, teda uděláme gurmánsky asi. Tak co bychom si mohli dát? Tamago nigiri. To je z vajíčkový, ne? Uděláme si jehněčí žebra. That sounds great, you know, na oslavu, že prostě. Nespíš. Mám slovo, že prodala takovou drahou květinu. Mě tady povídají. A co ona ještě potřebuje na oko? Já bych se soustředila tady na tohlesto. 4 hodiny pomáhá dítěti s domácími úkoly. That's not easy. Tak, taťko. Procvičuješ? Musí za hodinu do práce. Alright. Takže on se nedá. Je něčí, to vypadá jak nějaký játra. Ne. Tak. Jak se to otáčela, Kaja? This is so cute. Hele, brať se rychle z té práce, protože potřebujeme, aby si vzal holky ven. Tak pojď stavět věž. No, ta žebra, hele, on má už, on to zvládnul, on je tak skvělý. Ty žebra. Bych mu to jako dala do práce, a tak mu přijde trošku deal do práce. Ty vole, Kajo, nebuď. A Maju. On se nají. Hele, jako na oko, máš to výborný, je to nepropečený pořádně. To já mám rád, medium. A oh,
jsem tak ráda. Já se jdu sprchnout. No, ona by se jako taky mohla dát něco, ne? Co je to? To je losos. To je losos. Babička musela se taky soustředit na babí. Hele, ona ji nezbudila, tu Amáju, Kajana. Babička si půjde samozřejmě vzít, ta se jako ráda dá. Ta se dá ráda. Něčí žebra. Hele, oni zase, hele, musíme už, máme teď peníze, už se nebudu vymlouvat na nic. A mohli bychom jim tam teda udělat tady vchod jako ven, ať ta babička furt neobchází, což se mi tam někdo jakoby psal. A já s tím naprosto souhlasím. Ne. Kytka blbá. No, ty to jde. Takže, ta fáš. Dáme stejně barevný. Už ta kytka nejde blíž. Já zkusím tam dát teda ty dveře, OK? A máme hotovo. Doufám, že to bude fungovat. Já se to ještě budu muset uložit, že tady budou funkční ty židle. Takhle to vypadá. A tady má taková babička skulinku a může... Hele, věřte mi, že bude chodit těma předníma, ne? Schválně. Nedávala jsem sem ty velké dveře, pak tady máme něco ještě na kytičky. Je to prakticky kopie tady tohodle, aby to jako by mělo nějaký ten. Yes, takže... Máme 7000, což je úplně báječné. Tak, babička. I tohle doplníme, nastavíme čas na 3 ty hodiny. What the fuck, ten pták. Máš to výborný na oko. Máš to luxusní. Tak. Odnést. Ale malá se už nehraje, ona je smutná, because... Skladačky už ne! Máš klubičko? Potřeba by to, by Leonard šel něco chytit. Dáme mu velký pamlsek. Nabídneme mu přátelství. Zkusíme ho pohladit. A... Ale my nemůžeme mu říct, ať jde něco chytit. Možná někdo, kdo by s ním měl lepší... ...vztahy. Ty už jako ještě spíš. And you... Tak, Siminka Haruka se právě s kamarádila s mazičkem. Leonard, babi uhni. Musím jí dát napít. Tak pardon, že tady stojím. Ne, nejdu Kohaku na GeekCon. No a on volá, že prostě nechce být doma, že tam zase jsou ty tmavý auta. Tak on už mu řekne, že už toho má jako dost, že a ti prostě nevolá. Tak, vysajeme. A what about... Yes. Sklidit vše. Super prodej za 502. Oh my gosh, co se zasadíme? Huh. Co bychom se tak zasadili? Co se tady jako jiřiny, že bychom se zase zasadili? Tlosté jsou plodulovník. Ale to je zvláštní, že nám to vyrostlo, co? Tak, co máme? Máme vánoční hvězdy, to je vánoční hvězda. Pak máme sedmi krásky, jeřiny, tulipány. Já bych se možná zasadila tulipány. Já sem zasadím tulipány, se s tím nebudu prdět. Nějaký jeřiny dáme na oko. On z nich klidně udělá něco. A plodule. Já bych je prodala. Ty ostatní kytky. Ono to nebude za moc. Plodule za 150.
That's nice. Babičko, to by to nikdo neto? Rozpárej to. Že to nikdo nebude chtít, jak to věnujeme charitě. To se docela divím, že teda jakoby někdo chtěl náš obraz. Někdo potom prostě skočil. Ti to honí, Leonarde. Tak, ztracel zahradu, ona to zalije. Why? Ježišmarja, na ně zapomněl. Tak, zkontrolují. Kdo to tady nedojedl? Kdo to tady nedojedl? On jí dělal lupínky. On jí fakt dělal lupínky. No tak... chválíme jí, že je hodná, zase bude dobře, you know. A rodičovství, učit se omlouvat. Žnusur. Pardon. Tři, dva, řekla. Tři, dva. Mami, já si také vezmu ty žebra, jo. Jasně, lásko. Co mě... Žebra, ty čipsy. Nic. Oh, co se to rozbilo? I hate it. Kdo ti volá? Kohaku, ne? Šoban. Ne. Oh, Ren teď umí mluvit. That's so cool. What? Jako... Malá, tudí si na nočník, vezme si žebra. To teda nevím, jako doufám, že jí to obere někdo. No s tím počkáme na taťku. A ježiš, co se tady děje? A potřebuji, aby aspoň ty jsi byla v pohodě, protože táta s tebou bude chtít jet na lyže, nevím, jestli malá pojede. OK, mami. Proč to dáváš na tutu? Na tu sprchu? Promiň, mami. Umej to ten talíř. Jak to tam dala? Aha, oni jí nedali dobrý hodnocení. Úvěrová platba. To bychom mohli už splatit, ne? Kolik ještě? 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 Přidáme si oblíbené. That's nice. Zničit. Máme 4609, tak to ještě zbylo dost. Šutlost to úplně vytáčí. Úvěr splacen. Úvěr jsem si ty splacen. Tak ty pak rychle zachumlat. Maminka tady ještě udělá nějaký obraz v rychlosti. Dáme matematický diagram. What the hell is this? A táta přišel. Tati, jedem? No, miláčku, já se ještě chvilku podívám na... prosím tě, táto... ten... no jo. Tady oni nemají jako žádný vyžití, ty děcka. Ona zná Mickey. Minatovi. Eren nebo život. Takovi. A Lukasovi. Prostě pokecá s kámošema. Super, je to hotový. Fuj. Tak jo, babička je kde? Babička je tady. Ta se dá... počkej, mohla by si... Je docela ráda, jako hledala ty. Hele, chodí těma zadníma dveřma, that's right. That's cool. Osvojená dovednost logika. Kutilství. Sanitární. Tak to dáme jemu, protože ten se v tom jakoby orientuje. Spustím vysávací program. A babička
Co by mohla tak babička jako dělat? Štrikovat. Sednout si. Budeš plést. Pokračovat. Ona má nějaký ten set. Tak já jsem se, že dobrý. Hele, koho je tady? Já prostě musím, aby to do mýho příběhu pak zapadlo, tak něco s ním budu muset udělat. Nevíme na plopsy, to se nikdo neto, protože to je, má strašně malou hodnotu. No a vyrazíme teda, jedeme pryč cestovat s Amájou. Jedeme na lyže, nebo na boby, nebo whatever. Jsme tu. Tak, převlékneme se. A jdeme teda. Tady jsou ty menší. Klidně on si může trénovat tady nějaký ty menší. Lyžovat. Opakovaně a ona se tady bude jezdit. Sáňkovat opakovaně sama. Nevím, jestli to půjde, ono je to docela taký zasekaný. Tady má i skokánek nějaký. Takže on si bude cvičit. Ona taky. To je hustý, jak to je osvětlený prostě večer. Paráda. Nikdo tady není. This is nice. Ani nevím, jestli on skilluje. Že neskilluje. A miláčku, tatínek si půjde, ještě si jednou skočí a zkusí si sjet tu velkou, jo? No tak ale tati pozor, neboj se. Si ho chtěla vyfotit, jak skáče. Kde je? Už jde. Tak pojď. Tak pojď. No, to jsem ho zrovna jako netrefila v tom lepším. O, ale jo. Hodně dobrá fotka. To je dobrý. Hej, jak to úplně rozmázlý, ne? Super, takže on se teda odváží tady na tuhle tu horší. Tady vidím nějaký i... To jsou nějaký komplikovanější na lezení. Tak zkusíme tuhle. To je jednoduchá. Přejít na střeštěný styl. A tlosta jaká? What? Tlosta ještě nemůžeš? Jo, to je ta malá. I'm stupid. Středně náročná. Tohle je jednoduchá. A tahle bude těžká, ne? To je pro pokročilé. A tadle. Ona je tady absurdní. Ty vole, jsem vás nevěděla, že jich je tady tolik. He, tak si zkus jet tuhle. Na středně náročnou. Opakovaně. Střední intenzita, vysoká intenzita. Já bych dala střední, jo? Kam jdeš? Jo, on se jde své slanovkou. Fuj, já jsem teďkonc, se stalo někdy teďkonc, že se utrhla ta lanovka a všichni zahynuli, kromě jednoho, myslím, špunta. A nemám ráda lanovky. Nemám ráda lanovky a... Nope. Ne, nikdo by mě tam nedostal. Jako když jdu do letadla, tak to si dám na expivo a prospím prostě, jo, ale... Spíš jako já už jsem lítala tolikrát a tak strašně dlouho, jako třeba do té Ameriky, že to se lítá prostě šíleně dlouho. A to už mi jako nepřijde, to se pak ještě se člověk jako doplňuje tím rumem, nebo whisky. Já se většinou dávám whisky. Si udržuje tu hladinku, akorát pak prostě já jsem většinou u okýnka a pak všechny otravuju, že potřebuju učůrat. Jsem nikdy jako jo, jednou jsem letěla první třídou, to bylo hodně dobrý, no. Taky jedna letenka stála 20 litrů. No. A jas. To budu do Francie jenom. Je.
Tak, on si teda jako zaležoval, ona už jako, že jí bolí prdelka a že by chtěla, že má jako odrncanou, že jo, a jestli něco, že jestli by jí nekoupil sněžítko taťka. Tak, on říkal, že samozřejmě, že ji koupí. Užitečnosti. Cimítko, koupím ještě nějaký horký nápoje. Cimítko ji koupí určitě. Horká kukuřičná polévka, burger černá pětka. Oni by si dali oba burgery. Ne, malá by si dala hot dog, takhle. Horká káva do pohody. On chtěl vzít mamči něco, ale to není takový to její oblíbený. Je holčička. Hey, come on, girl. Zjev se! Aha, hustý. Já to tady používám, protože než oni dojdou, tak to je... Kopat se s fotbalovým míčem. To bychom mohli. Hej, on teď začíná tak jako nějak přemýšlet, že bych chtěl ještě syna. A zatím to nebudeme navrhovat na oko. Ta je úplně vyřízená. Mě zajímalo, kdy se zase ona rozhodne někam utíct. Já potřebuji dát jako obyčejný dárek. Dárek. Přátelský dárek. Dáme jí. On má lyže dvoje. Tak, simítko. Dík, tati. Jej. Tak a dáme ještě... Dárek, přátelský dárek, dáme jí hot dog. Dej ten hot dog, už si dal ten hot dog? Ne. Teď já se klidně s ním jabko. Vezmi si ten hot dog, já ti ho dám. To jsi nemusel balit, tati. Prosím tě. Tak. Dáme si to. On se taky ona k tomu mohla jít sednout, že jo? A pojedeme domů, miláčku. OK. Kam jdeš? Proč to nesnědla? What? Co to bylo? OK, jedeme radši domů, tady se děje něco fakt divného. Ne, já nevím, jestli se vám to děje taky, ale oni když něco snědí, teda jako tak to nezmizí jako v jejich bříškách, ale prostě to pak jako položí někde a je to, jako nemůžou to sníst znovu. Jsou doma, jsou zmordovaný teda. Tak, ty budeš si hodit nahoru sprchu. Pardon, rychlá sprcha a půjdeš zalehnout. Samozřejmě o pokusit se o dítě teď mluvit nebudeme. Ty se půjdeš čůrnout. Co malá? Zábava. A my máme pro malou babičku. Máme pro ní ten tablet? Vy jako, mohli bys mi koupit ten tablet, ne? Máme jako peníze. Já si myslím, že jsme ho měli, ne? I don't know. Teď nevíde. Já bych jako jim strašně ráda něco koupila. Hrací stolek, pastelové zvířátko, pastelky a schopnost hezky si představit. Tohle určitě chci, jako. Klidně to nechám i žlutý, to mi je jako nějak to. Doufám, že to nebude ničemu vadit. Nope. A ještě potřebuji ten tablet, jo. Tablet. Jas. Kupujeme třeba modrý. Máme.
Nice. Papi, co ty tady děláš? Nemáš plést? Ach jo, ach jo, ach jo. Dát si rychlou sprchu, plést. Ono už to upletlo. Nabídnout na plopsy, plést, plést oblečení. Plést se setry. Plést se setry. Ach jo. Ona je úplně v poho, což se dá využít strašně moc věcma. Malba figury, you know. Ty jsi jako v pohodě celkem. Pojď se naložit do vany. Pojď se vyčurnout, dáš si tady nějaký... Hej, otevři si semítko, otevři si semítko. A... Olga Biho? No, nemáme ho už. Já nevím. Víte, co je nejhorší, že já prostě nevím. Ne, nemáme ho ještě. Dáme ho takhle. Ona má tady ten projekt. Ten ji dáme tady. Na tom si bude pracovat. Nebo víš co? To by se mohla s ní starat to jablíčko. A pojď spinkat. A malá. Si vezme tablet a bude si kreslit slamu. Bych na to štěká. Kaja. Jídlo maj? Tady. Oh. Ona má ale i hlad, takže si tady půjde vzít jídlo. A potřebuje pozornost, mami! Kde je maminka? Je za posaru. Why? Why? Tak, máme tohle upleteno, nabídneme na plopsy, on to stánk nikdo nechce, to babiččino většinou. A vezme se zbytky a půjdeme spát. Ježíš, co to kreslí. Příšerný. A Maja jde do školy. That's not good. Ona nemá úkol, ne? Nebo má? Máme možná tři hotový. Mistrovské dílo tohle, nabídneme to na plopsy. Já myslela, že to je nějaký pe... Kam zmizela? Já myslela, že zmizela Ren. Zkontrolovat batola. Come on. Tak, ona se s ní pohraje. Nemáš je do té školy, Brouku? Tak. Uložíme do postýlky a ukončíme tady tuhle tu část. Já doufám, že se vám to líbilo. Jestli jo, tak víte, co máte dělat. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásněji. Hrajte Sims a příště zase. Ahoj, Freaks. Ahoj, ahoj, ahoj. I love you.